Máš dveře otevřený pořád. Nemám. Nemáš? Ty to vidíš, že jsou otevřený, jo? Jo, já vidím, že máš otevřený dveře. Aha, tak počkej, to otevřu a zavřu znovu. Či to není nějaký bug? Tě otevírám. Teď tě zavírám. Jo, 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 už se zavřeli. Jsou ty arabští teroristi. Ty nám daj na prdel. No, myslím, že to budou to ty s DŠkama nebo s něčím takovým. Tady můžeme chviličku obdivovat. Tady to je strašně povedená mapa. Poušť se střídá jako i se zelení a je to moc hezky udělaný. U ty Palmíry jsou ty pyramidy a ty pamětní hodnosti, je to strašně hezky udělání. Jo, oni si obecně s těmi mapami hodně vyhrávají. Osmkrát ataka mám a dvě ty S8. Jo, super. Se pokusím trošku přibrzdit. Jsem dneska upravoval video z Mi 21, co jsem měl už hodně dlouho rozdělané. To asi vyjde někdy v průběhu zítřka. No to mi povídej, já toho jsem měl, ale už jsem to víceméně nahrál a snad do května mám nějaký z toho flight simulatoru. No jako já to ani nepočítám, já toho mám tolik, že jako teďka, než to udělám, tak to bude červenec jako. To budeš mít na další várku velkou. No. Nedá pokoj. Odkud to jde? Ze všech stran, všechny čtyři. A tak to bude to z toho farpu, tam byl nějaký radar, to taky neteční. Vyčištěna osmička údajně. Kolem 150, kdybych dokázal furt držet rychlost, to by bylo super. A to se divím, že jakoby K50 spíš dělal problém s řízením, to tam, jak jsem dvakrát lítal, tak pak už to nějak neřeším, tady spíš s tím bojuju. No, a jakoby řízení ani tak moc ne, i když jako to taky není úplně sranda. Ono tam jde spíš hlavně o to, že já na to nemám moc joystick, jako tady na té Mi 24 ještě to celkem jde, jo, protože je takové analogové, ale tam když to je fakt hodně, tak na to potřebuji mít nějakou jako dobrou tyčku. Je pravda, že tam je tlačítek málo na všechno, no, když si to člověk na všechno dal. Já používám takový figl, ta na plynovce mám takový knoflík, jako když si dávno měli sporáky, takže jakmile ho posunu doprava, tak už jsem jakoby v dalším modu,
takže tam si můžu jakoby na stejnou klávesu namapovat něco jiného a pak jenom s tím jakoby přepínám. Jo, takže to je taky to je dobrý. No. A mám celkem 3 pozice. M1, M2, M3. No, tak to je potom paráda, když máš jako dost pročítek a ještě k tomu si to můžeš jakoby 3x všechno nastavit. Akorát člověk si musí pamatovat, kde co má. Ale ono víceméně jsem viděl, že i plno lidí si dělá takový profily, že M1 je vše kolem startu a vzletu. Dvojku mají třeba bojovou činnost, takže ta obsluha těch zbraní. A trojka zase nějaký třeba navigační nebo takový. Takhle to mají rozdělení. Já spíš zatím jsem si s tím nechci hrát, zatím počkej, jsem moc doleva, viď? No trošku jo, ale já se stejně koukám, protože tam vidím spoustu ohňů a vlastně nevím se co. Já jsem zatím do té M2 hážel věci, co se mi nevešly. Ale je to paráda si to takhle jakoby připravit a udělat. Věci, tak se nemůže soustředit a tady jak jsem začal studovat to rádio a pak něco jsem zkusil, že funguje, něco ne, už jsem zapomněl i to, co jsem se naučil před 14 dny. A to je normální jako. Ale nějaký výsadek další. Jo, zkusíme to, počkej, zkusím ten červený kouř F10. Aha, tady to není asi. Ale u té jedenáctky jsem viděl, že na něco střílí tam. Koukám, že teď letíme spíš, jak jsme chtěli původně, na tom DV42. Aha, já teďka píšu, že u 11 už je všechno zničené. Tak na 8 asi letíme tím pádem, no. Tak leď rovně pořád, teďka letíme správným kurzem. Dobře, akorát mírně vlevo to upravím. Pravdě u toho káčka tam je plnou figu, no, že když dáš ten flight director, jak jsem ti psal, tak normálně si to nastavíš kloněný klopení, jak chceš a když ho uvolníš, tak ty autopiloty budou jakoby mapovat to poslední nastavení. Tam to musíme vyzkoušet. Se musím pochválit za rychlost, že jsem hned od začátku se snažím udržovat. A na té mapě, ty teď vlastně nevidíš, ale tam ty waypointy, jak jsou, ty jsou víceméně ty hlavní cíle, a ne hlavní cíle, ale nějaký takový ty body důležitý na mapě. A tam je ukázáno kurz a rychlost a za jak dlouho by ses tam měl dostat. To musím taky zkoumat, jak to funguje. Tak ta osmička by měla být někde před náma. Tím nic nevidím teda. Ale jo, asi na naší 11:30, jakoby zpráva od 1 hodiny. Jo, jo,
Počkej, já zkusím vlézt do toho rozaměřovače a uvidím, jestli tam Dobře, dobře. Na naší 12 vidím v dálce nějaký, jako asi nějaký vozidlo hoří, nebo tak nějak něco malého. Zkus se mrknout. Tady ty běží plynule, jo? Jako na Kavkazu, si říkáš. Jo, celkem dobře, tak paráda, tak můžeme střídat ty světadíly. Vidím tam, kde teďka mířím nějaké opevnění, nějaký bunkr a... OK. Chceš no, tam vidíme. Pálit? Jo, no nemůžu, protože jsem ještě nezapnul, víš, vydrž. Jo. Já bych ne, ten čumak nesklapil tak tolik. Jsem na cíli. Dobře. Sešla. Nevypsalo nic, točím. Zavřelo. Ono to jako i kdyby nevybouchlo, tam nic nevidím jakože. No ani nevím, jestli tam něco vložně bylo, to vypadalo jako nějaký okop nebo něco takového. Je. Dobrá. Zůstalo ještě jednou vytočit, uvidíme, jestli něco ještě najdu. Jenom to tady trošku. Zkus tentokrát míří na to město víc, já si myslím, že to spíš je... Jo, jak tam městě. Byl ten požár, jo? Jak to hořelo? Jo. Ok. Je, to je krásný, koukej. Ten západ slunce. Jo, ty duny a takové. No. To je něco jiného, no. Tam koukám, že operuje další vrtulník. Tak já to nějak stabilizuju. Ale jako jo, vidím tam něco, ale to je podle mě mrtvé. To by měla být ta osmička teda, jo? Jo, je to ona. Jo. No tak nic na cíli, já to zkusím uvidím. Dobrá. To šlo. Tady to úplně stabilní jsem neměl. Nic, to byl mrtvý, zavírám. Dobře, tak zkusíme asi nějaký. Zkus jako by přiletět doleva od toho města, jako by teďka podél něho nízko a z druhé strany, já mám pocit, že tam za takovým jakby náspem jsou. Dobře, já tady hodím zooma, až poletíme kolem. Jestli něco uvidím. Teď ti... Nakladňáky jsou asi tady hodně zničený a tady na silnici taky zničený asi ten tank. No, to jsem potom zemstřílel, ten je zničený, jo.
Vidíš tam na naší 3. hodině operují dva vrtulníky a tam asi něco je. Doprava, jestli chceš. To možná, no. Můžeme tam přiletět. OK. Pomalu. Ještě tady budou dráty. Co vidím, tak všechno je zničené. Ono, jestli je to západ slunce, tak to může znamenat i konec mapy. To možná, jo. Ale něco tady být musí, protože ještě pořád vlastně, že ten bod není vyřízený. Jeden je na zemi, nějaký kámov vlevo od nás. Zkus to natočit doprava a přiletíme na tu, na tím opevnění, uvidíme, jestli to na orlince nepřežilo. OK. Tady koukám ještě na silnici, jestli nebude něco. Tam nad tím není nic, vlevo odsud, počkej, já se teďka dělám na to první vlevo. Tam je nějaký bunkr, otázka, jestli ho nemáme zničit, víš? Těma raketama asi. No, vidíš, jo, díváš se na to. Ale já nevím, který bunkr to je. Vlevo, naše 9. hodina teďka. Tady úplně u nás už. To jsou takové betonové nějaké. Jako u toho města přímo? No, kousíček od něj. Jo, tady, teď jako přelet... Ne, počkej, to je heli, heli. Ne, ne, my jsme úplně už od toho letěli teďka. Jakoby musíme na ně na naši 8. hodinu teďka. Jo. Tady o té cestě je něco. Teď na to točím. No, to jsem myslel právě. Tak mám zkusit raketama, nebo ty? Můžeš zkusit raketama. Tady to, co je před náma? Já mám napřímo to, co je před náma. OK, přepínám na neřízené. Zkus i tak, no, ono by to mělo jít podle mě i tak. Vypínám. To tam v dálce je nějaký vrtulník, jestli chceš, tam můžeme letět k němu. Jo, můžu se jít podívat, no. Jo. Tyjo, ty odlesky, to je boží. Oproti ty zelení na Kavkazu. Dobrý. Pípá jakoby na naší 4. hodině za náma něco jako. A tady ten flare je před náma, jo, tady se utočí dole, hele. Tam jak to hoří je něco. Připrav se, jestli tam něco uvidíš. Přímo před náma. Přímo před náma tam utočí nějaký vrtulník.
Jo, a něco tam hoří, no, ty tam něco vybuchlo. Počkej, na to namířím, vydrž. Zpomalím, co půjde. Jo, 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 vidím, vidím, jsem na cíli. OK. Co šlo? Super, zase, kamas. Toč. Chudák kamas. Myslíš, že tam bylo ještě něco? Čeknem. To netuším. Čeknem. To je pravda, že ten chyn se do těch konfliktů lépe hodí, že to skutečně, že o něco bylo nějaký ta... nějaký Afganistán, nějaký to... No, no. Ten kámof asi moc nebojoval ještě. Jo, takže takhle. Jo, to je ten další bod tady, no. A tam ten, jak teď směřuju, tam už nic není? Koukám na to. Nevím, mám takový pocit, že bych tam něco viděl, počkej. Ne, když odletěl ten... Nevypadá to. Počkej. No, zkusím. Dobrá, moment. Vyšla. Tam to někdo kropí zprávě ještě. Dobrý, zavírám. Co to je? To je Apač nebo taky? To bude spíš kačko. No, i když ne, to nebude kačku, protože světlice vystřeluje od ocasu. Teď jsem zkusil. Mně přijde, že tam už nic není, ale můžeme zkusit ještě raketama. Ty neřízený můžeš střílet nebo ne? Jak to bylo? Můžu. Tak si je připrav a já poletím na to do té budovy to. No, jakože můžu, ale musel bys mi předat řízení, víš? Je takhle, jo, tak. Tak já udělám takový průlet tam a kouknu se, když tak to pokropím. Takže kdybyste chtěl pokropit, tak to tak mi řekně, musím vypnout svoje ovládání zbraní. Jo, tak to vypni. Vypnu to. Baráku mám střílet, nebo ten, co je vlevo. Vlevo od něj je bunkr. Jo, dal zásah, ale. No. AI house. Tak to byl, tak ten budovat byla taky jako cíl. Aha. Pravou od nás je teďka další kolečko, tohle zmizlo a... Ok, navigujeme mě. Ještě víc, ještě tak o 40 stupňů. No, ještě. Dobrý stop. Mírně nad náma je další hint. Myslím, že vidím. Míříme na něj? Už se rovnám? Jo, jsem. Nejde vystřelit. Akorát nepíská, no. Dobrý, zavírám další obrat.
ale je tam hamr na cestě, no. Dobře, tak ho vezmeme z té druhé strany. Jsou nějaký ty ropní. Dvoumístným Spitfireu. Tam někdo měl to. Jak byla v Pardubicích taková ta maketa Spitfireu, co tam vždycky byla? No jasně, stavená. Oni to právě nejsou. No, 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 tak právě jeden kámoš, on tam byl v tom týmu nějakém, co tam chodili s těmi uniformami kolem toho a dělali tam na pobytu. Jo, těm strašně závidím vždycky, no, že se můžou kouknout zblízka. No, tak on nás právě jednou pustil k tomu Spitfire, jak jsme tam byli, tak jsem se tam sedl do toho. Mám, myslím, ještě někde fotku. A my jsme naposled byli v Žadci, tak tam normálně Bevko, Jak 9 a nevím co, tak jsem se přiblížil k tomu Bevku, jakože natočím ten panel a to prostě... No, sice tam jsou budíky, ale to není Bevko, no, to jenom připomíná, to je... I ty motory jsou nějaký, prostě, jenom to vypadá jako Bevko. Aha, takže oni jako vykuchali vnitřnosti a dali tam jako něco, co... No, to jsou repliky, je brutální. A nebo tenkrát jak 3... Jako BF-109. BF-109, no. Aha, já myslím, že jako BVPčko, myslíš? Ne. Vůbec jako s Messerschmittem nic. No, oni tam dávají právě ty motory Rolls Royce, my jsme tomu vždycky říkali Mesospeed, jak to tam bylo. Dívej se na to město, mešity. Pěkně osvětlený, no. A nebo to jsem ti říkal, tam předvádili jaká trojku, nebo něco, říkám, to je zvuk, to prostě sovětský motor, to je něco a to, a pak pozvali k mikrofonu toho pilota, on, že tam prostě motor je Mitsubishi a nevím co. Jo, prostě tyhle, jako když ti tam napíšou, že poletí Bevko nebo nějaký Jak nebo to, tak to nemusí takhle být. No, jako ty Jaky, to originály pochybuju, že ještě nějaký moc jich je. To jedině možná v Rusku, no. No. Tak tady možná se můžeš začít pomalu dívat. No, já myslím, že ten oheň se v dálce před náma bude už. Jako jo, dobře, mám tam namířeno. Jsem zaměřovači. Jo, hned vidím několik cílů. Okej. Trošku zpomalím. Budu brát od kraje raději. Čekávám, kdy to restartoval server, ty mě naštvou, tak snad to tady zvládneme ještě něco. Na cíli. OK. Můžeš? Sešla. To vám, že jsme moc daleko, ale... daleko jsme byli. Dobrá. Vydrž. Držím. A co vy? Můžeš? Sešla. Zasah, T-55 to byla. Děkuji.
Já mám, jakoby, už jsem si namapoval čikl na sledování rakety, ale bojím se, že mě rozhodí nějak řízení u toho. Tyjo, to je takový první večerní noční boj. Ani se sem nekoukej. Jo, jo, koukám. On mě zarušil krásně. Já jsem koukal na tvoje fléry a pak říkám, člověče, tam něco nesedí, tam ještě něco nízko, jakoby ze země, nějaký další fléry, někdo fléruje. Ale po nás. Šilky toto mi vždycky tak sarali. Jsem li to MiG 21 nebo něco, to bylo nemožné prostě, vždycky tě dostali. No, tak to je jako máš 23, ty o 100 kadenci, jako to je masakr. Ještě radarem řízené. Tady, doufám, že tady ten je správný směr, že jo, tam to bylo někde. Jo, dobrý, drž. Seš ty mrcho. Jo, myslím, že ji vidím. Zavírám. ZU-23. Jo, tak to je ono. To je šilka? No, jakože to je 23 a 2, no, takže... Jo. Je jako akorát on byl v tom, on byl v okopu. Ale je tam ještě jeden, podle mě. Okej. Já doufám, že tady před náma něco nebude. Já to beru ze všech stran. Ale je pravda, že teď po nás nic nestřílel. No, on je právě, no, opatrně, protože on je právě hned za ní tam. Možná ještě udělali okruh doprava, protože se obávám, ať po nás začnou střílet. Zkus. Jo, po nás něco střílí. Jo, počkej, musíme zmínit, zavři. Minimálně ze dvou míst po nás stříleli, tak vezmeme z větší dálky. Takhle vidím to, no, to je jak z neválky. A jak jsem to uhejbal tím kniplem, to je něco. Ty to vidíš v tom zaměřovači stále ještě? To vidíš, ty cíle? No, jak ten zaměřovač myslíš? No, jako... Vidíš to ještě, vzhledem k tomu, že jsou blbý podmínky. Jo, tak, aha. Jo, vidím. No tak hlavně vidím, odkud jdou ty... To jo. Dlouhé šňůry těch střel, že jo? To vidíme, ale je to takový šérový, že už je to takový dost... Jo, vidím to, pohodě. Tak, já to zkusím tady to nějak ještě... Ajajaj, něco jsem posral. No, nevím. Ne, bol by se mi to ovládat, blbě. Nemáš dokonce ty? Tady
jsem se zatočil až moc to, myslím si, že už to jsem ovládl. A teď mi řekni, kde je cíl? To je před náma, nebo? Asi jo, počkej. Jo. Ale ne, vlevo od nás by měl být. Jo, tak to je to druhý, jasně. Tady jsem se dostal hodně nebezpečně, málem do takové vrtulníkové vývrtky. Jo, tak je to před nám. Zavři to. Stále to není ono, nevím, co se děje. Možná nás trefili. Tak zkus teď. Jo, krásně do cíle vidět. Takže v tom zaměřovači máš nějaký to, no. Jo, tady už vidím černo na zemi. Se snažím najít nějaké ty šilky, víš, kde jsou, nebo ty zrezutka. Myslím, že jedno vidím, zkus se trošku doleva dostat. No, já jsem tam, kde máš zaměřovač, můžeš střílet. Já vím, ale já bych potřeboval, abys letěl trošku doleva. Okay. Neboj se, já to držím v rámci těch tolerancí. Teď se máš moc doleva, ale... A teďka to zpátky doprava. Mně jde o to, že já potřebuji, abys jakoby to, víš, abys změnil úhel, na kterým na něho směřuje. Tak, teď ho vidím. Jsme dost blízko, musíme rychle. Jsem. Pojď. Super. Další ZU 20... Ahoj. Já? Další ZU 23. Já to bol. Já někde musím tady resetovat trimy, něco mi nehraje tady od toho řízení. Já už jsem nemohl měnit to směr a normálně jsem tam vlítnul, ale ještě, že ta dávka jako přestala. Mami. Tady doufám, že nejsou draty. Vždycky si tady nepamatuji, jak byl reset trimut, je. Tak jednu šilku minimálně máš, těle, mám úplně spocený ruce. Křečovitě jsem se toho držel. Ale dobrá romantika. Dobrá romantika, jako ta tma. Tak snad to nerestartuju a neumřeme, to bude větší dobrodružství, bude ten návrat. Tak točím. Tak ty ten zaměřovač máš nějak jakoby vylepšený. Já už jako vidím jenom ty světla měst, nic jiného. No já když se fakt jako přiblížím s tím zoomem, tak já na to jako vidím docela dobře na ty cíle tam. Jo. To hoří. Tak teď nevím, myslím, že to je toto. Jo, je to ono. No, je to horší sice s tou vizibilitou, ale... Jsme ještě daleko relativně, ale... to něco palilo po nás a byly to jiný trasírky, než zelení. Jo, asi ho vidím. Po nás spal. Trošku doleva leď. Doleva, jo? Doleva. Jo, doleva. Mě točí za světlem, jakoby, víš, že já nechci trefit tu lampu. No dobrý, lepší to asi nebude, nechci se moc přiblížit. No, výborně, trefil jsem tu lampu, zavřím. Máme ještě něco? Já myslím, že jsme toho vystřelili. Jo, počkej. My jsme, jo, dobrý. My jsme vlastně jednou umřeli. Já furt počítám.
furt počítám z toho prvního útoku, víš? Právě jsem vystřelil raketu za 100 000 rublů na lampu za 50 rublů. No, nevadí, tak je zmatené, že jo? Ve tmě se nebudou moc organizovat a teď je průser, protože už nevidím ani to, nevím jak nízko jsem nad terénem. Už jako hodně brutálně na se. Na to vidíš, ne? Na bodíku mám nějakých 100 metrů, no. Problém je, že to je podle QNH, takže my nevíme, jestli to je na tuhle tu. No. Na tenhle terén zrovna. Já pak, jestli vůbec bude nějaký návrat, tak si musím najít ty, tam jsou šikovní ty světla přistávací, že svítí i pod tebou, jakoby. Jo. No ta tma už je hodně brutální. To je jako, myslím, že tohle to bylo. Jo. Když tentokrát se pokusíme trefit lampu. Nebo vystřelíme nejdřív všechny lampy. tak pouliční, teda ta už zničená. Pouliční a pak ty šilky. Na cíli. Okej. Okay. Ještě, že svítí no, to mě. Už dost blbě vidím ten cíl teď. Zas. Zavírám. Myslíš, že tam ještě něco je? Ještě jedno? Myslíš, že tam ještě něco bude? Jo, ještě jsou tam tanky, otoč, ještě jeden potřebujeme. Dobře, ale už jako mám hodně blbý pocit, jako. Dobrý, ještě máme dvě, to vystřelíme a letíme. No a letíme kam? Se musí přistávat tyhle někde v poušti. Ne, v klidu, nastavím kurz a poletíme podle kurzu a podle přístrojů. Já po cestě, pokud přežijem, se kouknu, tady někde byly šikovní světla, aspoň u EMI 8 byly. Takový ty, jak svítí jakoby dolů, pod tebou. Jsou strašně dobrý. Takže vlastně myslím, tady že teď už můžeme být odvážnější, já si myslím, že všechny ty Z-učka, pokud i tohle bylo to Z-učko, tak si myslím, že už jsem všechny zničil. Jo. Jak už mám takový špatný dohad, kolik jsem odletěl od cíly, výšku už, když koukám, už držím stabilně asi 500 metrů, dříve jsem ani ne 100, jak mám bobky z toho. Jsme nějakých 300 metrů nad terénem, podle mě teďka. Jo. Dobrá. Dobrý. Já nevím, jaká je ta klávesová zkrátka na to noční vidění, jak to bylo háčko nebo něco s háčkem. Ale pak zase nevidíš ty přístroje v tom. Je fakt, no. Dobrý, jsem na cíli, ale ještě jsme fost daleko, já bych ještě se trošku přiblížil. OK. Zkusím, letí. Mě už teď tak oslňuje ta střela, že já nevidím ten cíl přesně. Super. T-55. Tobě si říkal, že se nezobrazujou ty zásahy. Ne, já to nevidím právě. Tak poslední ataka. Dobrá. A pak mě zkuste letět rovně a přiletět to z druhé strany, oni budou z druhé strany ty tanky teďka. Jo, podáte se styl, jakoby. Mhm. Já mám bobky už teď z toho přistání. To bude. Nebojte se vám.
Aha, teď máme 100 podle výškoměru a podle mě jsme tak 100 metrů nad zemí, no. Jo, já pak pozapínám tady po levé straně, ještě že jsem si rozsvítil ty světla. Takže tady ten levý panel mám docela dobře osvětlený. A až teď vybouchla ta T-55, znovu mi to ukázalo. Bylo teď. Tady to no, asi. Už skoro, skoro toč ještě a stop. Tady jak jsou ty lampy podél silnice, tak tam najednou jak to končí. Dá už to jakoby nedělali. Pouliční světlo. Na cíli. Točím. Letí. Jo, out of missiles si mi údajně zahlásil. Super. BMP-2 zničeno. Pěkně, pěkně, pěkně. Tak, točíme doprava. Tak pane, tak prosím kurz. Kurz 274. Rozsvětím, co půjde. Trošku to ustálím takhle. Rakety vypnuty. Povedlo se mi rozsvítit jenom nějaký maják, ale ty světla, počkej, oni nebyli vpravo. Oni byli tady vlevo dole někde. Já to zdražnul na tom rotoru, ten maják. No. Letíme moc na sebe, trošku doleva, toč máme 2,8. Okay. Jo, no já se s tím peru. Víc asi nerozsvítím. Já nemám jakoby podsvícení přístrojů rozsvícené, nevím jak se tady dělá v té přední pozici. To mám, ale tam byly takový ty přistávací. Hele, maják mám, kontury mám. No, jakoby tvoříš, že to mám jako něco. No to už nebudeme. Jsme mohli vedle nějakého domku s bazénem. A teď po tom městě, až bude ta tma, tak to nastane peklo. Snažil klesnout ještě, než jsem něco viděl.
pohodě, ještě jsme takových 200 metrů nad terénem. Jako šílený pocit každopádně, a jestli tam u nás nebude něco aspoň trochu, a něco by mělo tam být. No teď je tady tma jak v prdělí, takže. Ano. Ještě by ty vrtulníky by měly být takový ty světlice, jak že ji zapálíš a ona nějakou dobu jakoby hoří na té zemi, že jo? Něco takového bychom potřebovali vypustit pod náma. Ale já ti potom můžu zapnout pohlížecí světla, až půjdeš. No to jestli máš nějaký ovládaný, zapínej to. Mám, ale já na to, můžu zapnout, ale až když bude podvozek venku. Je takhle. Jo, proto mi nic nesvítí, tak možná já jsem je tady pozapínal. Až to budu stahovat. Teď mám takový pocit, jako že stojíme. Vůbec jako nic. Přitom letíme přes 200. Tak musím zjistit teda. Myslím, že to bylo něco s háčkem, jakoby to noční, ale mělo to i minusy, že si sice viděl jakoby trochu na ten terén, ale už na budíky a na to si neviděl. To káčko v to je lepší, protože tam v té helmě vidíš i ten hud víceméně. Že vidíš kurz, vidíš výšku a rychlost. Takový pocit, že klesáme a přitom nějaký 2 metry stoupáme. No to právě jako v noci už vůbec nejde poznat, jestli člověk klesá, stoupá nebo co vlastně. No teď jak nehejbu hlavou, tak mi přijde, že jakoby kdyby se sekla hra a já slyšel jenom zvuky z ní. Po mě nic se nehejbe. Trochu ty mraky jakoby. Před náma, jakoby nějaký světílko vidím. Nějaký městečko menší asi tam bude. Musím sklesnout. Přímo někde před náma by měl být takový ten farb. No, jestli je to to první malý, co jenom tam něco málo svítí, tak to bude prdel. Tak to doufám, že ne teda, jako. No to tam moc toho velký nebylo, že jo? Tam byly 4 farpy a... Ta jo, metel... ona je to fakt asi tohle, no. Ta meteo stanice tam byla. No, už jsme u toho, takže vysunu podvozek pomalinku a začnu zpomalovat, protože máme 200 a... Vysunu to. V
Takže to je to, co máme na 11. hodině, jo? Jo, mělo Jo, by to jenom vypadá svítit to. světla u podvozku. Vypadá to, ty brďo. No, mělo by to běhnout za tím osvětlením tady. Jo, tak tyto světlo, pokud v tom hledačku držím, tak jako budu mít odhad, jak jsem vysoko. Jinak to světlo jsem zapnul u toho podvozku. Jo. Vidím. Daří se mi spomalit. Teď jsme to přiletěli. Jo, to jo, ale mě se nedaří zpomalit. Strašný pocit. Já budu hlídat výšku, kdyby se něco dělo, tak ti povím hned. Já jsem víceméně poslepo, je to strašný. Máme na 10. hodině ten far. Na 10. Není to před nám. Ne, na 10. máme, vlevo od nás. Je takhle, já letím, ty vole. Já někde letím někde po něj nám. Jo, už vidím zem, už to svítí na zem před náma, to světlo. Jsem. No to je strašný, to já ani teď nevím, na co dřív koukat. Dobrý, zpomaluj, já ti budu říkat, nebo já vidím země. Trošku přitáhni a zpomaluj. Výšku. Dobrý. Jo, vidím ty stromy, no já mám podle čeho... No, tak já nevím, co je zem, co je teď vůbec... Tak je po nás, je po nás. Jo, no, to je strašně těžký tohleto. Já to schválně zkusím, počkej.